Introducing Apple Vision Pro. The era of spatial computing is here. Ahoj všem, zdravím vás, Ondra Bačina a mám tu zase u mě na kanálu hosta, kamaráda ze základky Honzu Hovoru. A prosím vás, my jsme spolu měli vlastně už dva díly, jsou teda dlouhý, ale jsou opravdu hodně, hodně narvaný informacema. A to bylo první, jsme se bavili právě zrovna o tom metaverzu, že jo? A o Apple brýlích. A předpovídali jsme vlastně, co teda, to bylo před rokem skoro, jsme předpovídali, co teda ten Apple patrně by mohl jakoby ukázat. A další díl byl o tom o umělý inteligenci, takže určitě, kdo jste nevěděli, doporučím se podívat. No a Honza je tady dneska právě proto, aby jsme probrali tu Apple keynote a pobavili se o tom, co jsme ještě neviděli. Tak jak to na YouTube bývá, budeme dělat chytrý, bez toho, že bychom věděli něco víc do hloubky, ale díky tomu, že Honza má dlouhé zkušenosti, obrovský v této oblasti, takže si myslím, že to bude super. Takže dost bylo řečí a jdeme rovnou na to. No takže Honzo, bavili jsme se přesně o tom, že velmi pravděpodobně to ten Apple tenhle ten rok ukáže, že jinak už by to bylo... A stalo se. Tak něco ukázali. Něco ukázali. Dobře, něco ukázali, ale první věc je, že jo, jestli to náhodou nebylo trošku uspěchaný, co myslíš? Přesto, i když to trvalo, já nevím kolik, 10 let, 6 let? Jak... No, 7 asi říkali, že to vyvíjeli. No, je to otázka. Já s toho mám takový jako rozporuplný dojmy. Jo? Mně přijde, že se to táhlo díl, než čekali. Takže na té konstrukci je vidět, že některé věci jsou vlastně zastaralý. Mm-hmm. Už dneska. A některé věci jsou jako super. Jo? A některé věci jsou takové, že už se to dělá jinak. Mhm. Což může být jako důsledek toho, že to trvalo díl, než si mysleli. Další věc je, že to vlastně neukázali naživo. To je jako strašně zvláštní. Že to jako... To je divný. Jo? To i jako ten Microsoft s těma prvníma HoloLens, kdy jako spousta věcí ještě zlobila, tak si to lajsli. Tak tady si to úplně jako nelajsli. A co mě jako... No ono teda upřímně řečeno, ono to vlastně nebylo naživo vůbec, že jo? Což je jakoby další věc, že no, Apple vlastně v poslední době, vlastně nebo od covidu, vlastně přestal dělat živý jako show a je to nahrávaný celý, jo? O to víc mně přijde jako divný, že tam vlastně neukázali žádný ukázky, já bych čekal, že někdo prostě přijde v těch brýlích, jo? Jakoby, jo? A teď si můžeme říkat, jako proč. Jako jeden z důvodů je, že obecně všechny ty slemy, ty inside-out trackingy jako špatně fungují v těch velkých prostranstvích, kde se hýbe hodně lidí. Jo. Takže je možné, že prostě si to jako netroufli. Jo. A druhá věc je, že asi těch brýlí zatím málo, protože vidět, že vývojáři dostanou nějaký prostě simulátor a SDKčko a je 5 míst na světě, kde si to budou moci jako ozkoušet někdy za měsíc, jo, takže nejbližší je Mnichov pro nás, ale rozhodně nebudu posílat nějaký devkity, to vypadá, takže asi těch brýlí prostě není moc. No. No a potom já jsem byl trošku, my když jsme se tady o tom bavili, tak vlastně jsme říkali, hele, bude to asi VR brýle z pastru, což se jako splnilo, jo, je to drahý jako hrom. Což se taky splnilo. Pozor, drahý jako hrom. Je to vlastně jako $1,000. Konkurence, ale těm HoloLens. No jasně, jenom že to právě není, že jo? To je ten problém, jo? Že to nemůžeš použít na to, co jako v čem se děláš HoloLens. Dobře, OK, tak pojďme možná teda, ty tady si sebou je vzal. No. Tak pojďme schválně teda začít tím, že si ukážeme teda a popíšeme ty HoloLens, aby jsme jako pochopili, v čem je teda ten rozdíl. Dobře, jako. Protože ty stojí kolik? Ty stojí přesně, ty vývojářský stojí $3,500, když je budeš mít certifikovaný do medicíny nebo do výbušného prostředí, včetně toho, že mají nějaký jako lepší materiály, který se dají prostě sterilizovat a podobně, tak stojí $5,000. Okay. Jo. Ale a reálně opravdu v IKEMu v nich třeba operujou. Jo. Okay. Mají 200 odoperovaných pacientů prostě v Holands. Takže jako v čem se to liší, že? Jako oni tam co dělají? Jakože vidí, no nějaký... Sestra nasadí chirurgovi brýle. On se podívá na těle toho člověka, třeba na model jater, když dělá resekci přesný, který vznikl z magnetické rezonance nebo z CTčka, aby viděl, kde jsou který cévy. Mm-hmm. Jo, a potom mu je zase sundá a on pokračuje. A když si řekne, tak mu já se nasadí.
Jo, takhle. Jo? Takže on v tom jako nedělá tu operaci, jenom se... Trvale jako... v tom nedělá, ale má třeba 2 minuty při té operaci, pak něco dělá, pak je má zase minutu, jo? Jo. A výhoda je, že samozřejmě můžeš to odklápět, tak když to takhle ukážeme. Prostě strašně důležitý je, že tohle můžeš udělat. Jasně. A vidíš skrz to, já nevím, jestli to bude vidět na té kameře teďka můj prst, ale prostě ty brýle jsou, jako, i když jsou vyplý, tak to je prostě průhledný. Jo? To je ten zásadní rozdíl. Tohle je prostě optical see-through. Optický vidění skrz. Mm-hmm. To, co má Apple, je takzvaný pass-through. To znamená, tady jsou kamery, stejně jako ty HoloLens mají kameru nějakou vepředu a jsou to vlastně VR brýle, do kterých posíláš obraz z těch kamer. No, ale zase já jsem třeba čet nějakého jako odborníka v této oblasti, který popisoval, že zase nevýhoda je, že tady máš jako poměrně malý field. Tady je malý zorný pole. Jo? Jo. Nikdo zatím neumí vyrobit jako velký zorný pole u těchto optických systémů. To jsme taky probírali minule, že jo? Už víme, jaký má parametry IVAS, takže víme, že vojenský brýle mají 70 stupňů, tohle má 40. OK. Ovšem vojenský brýle stojí 64 tisíc dolarů. Jasně, tak to je. Jo? Jasně. Ale není to kvůli tomu, že by jako o tolik byly dražší ty displeje. Vojenský brýle tady mají spoustu dalších senzorů pro noční vidění ve vysokém rozlišení, tepelný vidění ve vysokém rozlišení a mrak dalších kravin. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Že jsou jako obsypaný senzorama a jsou skoro 3x těžší ty vojenský brýle. Jo? Mm-hmm. Mimochodem baterie mají taky, myslím, na kabelu. Okay. Ale tam je na kabelu jako lecos u těch vojáků, že jo, stejně jsou jako ověšený. A tohle má baterie tady, jo? Tohle má baterie tady, jo. Mm. To je další věc, jo, který se asi dostaneme k té konstrukci. Nicméně, prostě, když se budeme bavit o těch senzorech, tak ty HoloLens jsou na tom jako velmi podobně jako ty Apple brýle. To znamená, tady jsou ty, to bylo jako ukazovat ty kamery, jsou ty slamové kamery, to jsou ty kamery, které dělají ten inside-out tracking. Mm-hmm. Pak tady je dopředná kamera, tady je jenom jedna. Apple má 2, ale je to prostě proto, že Apple potřebuje získat ten barevný obraz pro to pass-through. Tady to je spíš, když chceš posílat obraz někomu vzdáleně. Mm-hmm. Jo? Protože ty vidíš skrz to. Jo, jasně, jo? Rozumím. No, ono barevnej, ale hlavně jakoby posunutej, že jo, abys to měl jako pro ty oči, ne? To je tak, to je to důležité, tomu se ještě dostaneme. Pak je tady strukturální senzor, že Apple má LiDAR a 2 nějaký prostě time of flight senzory, který potřebuje taky k tomu pástru. HoloLens mají time of flight senzor 1, ale který je jako multifrekvenční. Co to je time of flight? Že se vlastně měří, za jakou dobu se ti vrátí signál jako světelný odraz a z toho spočítáš 3D. Mm-hmm. Je to 3D skener. Jsou různý typy 3D skenerů. LiDAR pracuje s laserem, time of flight většinou pracují s nějakým infračerveným světlem. Má to svý nějaký výhody, nevýhody. To už asi by byl moc velký detail, který bychom šli, čím se tyhle ty senzory liší. Jo, z hlediska dosvitu, odrazu, jo, na kovech. Jo, laser má problém třeba s kovejma povrchama, takže v průmyslu LiDAR může dělat jako problémy. Jasně. Jo, zase má větší dosvit třeba, jo, může mít menší šum. Jo, je to prostě stejně jako neexistují brýle, které by byly vhodné pro všechny typy úkolů, tak ani neexistují 3D skenery, které by byly univerzálně vhodné jako pro všechny typy úkolů. Vždycky je to nějaký kompromis, že si musíš jako vybrat, co tam jako dáš, i z hlediska jako spotřeby, jo, a bezpečnosti třeba, jo, protože máš třeba, chceš dělat výbušným prostředí a je nějaký limit na energii, kterou smíš jako do toho svítit, jo, a tak dále. No, potom tady jsou, takže to je jako velmi podobný, pak jsou tady vlastně další kamery vevnitř, ale to zkusím jako na kameru, který jako se dívají na oči, takže taky to má trackování očí, podobně jako prostě ty Apple brýle. A to jede přes nějaký odraz? Jakoby, že ze zhora to svítí jakoby odrazem? Ne, vlastně to svítí ze spoda a to je důležitá, to je dobrá otázka, jo, protože jeden z problémů těch Apple brýlí, který teda mají i jiný brýle, ale dneska se to dá řešit trošku jinak už, je, že tam jsou takzvaný preskripční skla, musíš dát. To znamená, ty když máš dioptrický brýle a budeš to chtít používat, tak do toho budeš muset nacvakat speciální dioptrický do těch Apple brýlí. Jo, a tady to můžu používat. Tady to můžeš použít s brýlema. Jo? Tak si to jako povol, ale normálně si to prostě. Já jsem to vlastně, že jo, my jsme spolu, mimochodem, to jsme vlastně nezmínili, my jsme spolu dělali to video vlastně s tím Starlinkem. Ale já mám velký brýle, takže... Musíš povolit, důvod, proč to takhle je ten, že když máš vizor, jako je u těchhle z těch brýlí, tak si můžeš svítit jako ze spoda, jo. U VR brýlí se to většinou dělá tak, že si přisvětluješ kolem a
vlastně v té optice, která dělá, která vlastně si zprostředkovává světlo z displeju, tak je zároveň polopropustný zrcadlo, který odráží odraz tvých očí zpátky do kamer, který snímají zornice. Problém je, že dioptrický brejle buď odrážejí to infračervené světlo, takže tam budou odlesky, anebo nepustějí. Takže problém je v tom, že ty, pokud jako ty lidi mají nosit brejle pod to, tak vlastně nemůžou. Takže máš dvě možnosti. Buď tam dáš svý speciální dioptrický skla, který to infračervené světlo pustějí, bez odrazu. A nebo to, co se používá dneska, má to třeba HTC Elite, mají takzvaný jako dioptrický adaptér. Takže v těch brejlích od HTC máš takový, jako že rukou nastavíš dioptrie. Jo, pro svý oko. Jsem viděl. No. A drahý brejle, jako třeba Varia, nebo stejný cenový relaci, jako teda jsou ty Apple brejle, tak mají tohleto jako automatický motorický. Nasadíš, zabzučí to a brýle se ti přizpůsobí. Srovná se jako IPD a srovná se i dioptrie. Interpupillar distance, to znamená vzdálenost mezi zornicema. Jo. Takže jako, jo, ale zase tyhle ty brýle jsou většinou velký a těžký. Jo, ty Varia, Xtaly a tyhle. Takže ono je to vždycky takové jako trade-off. Apple prostě udělal to, že udělal jako hrozně kompaktní a úzký brýle, což bude skvělý kvůli pástru. A myslím si, že pástru bude mít jako nejlepší. Tam totiž záleží nejvíc na té geometrii. Ty potřebuješ, aby ty čočky byly co nejblíž tvému skutečnému oku. A tím, že ty brýle mají tenký, tak tohle bude fungovat dobře. Cena za to je, že určitě měli velký problémy s teplotním managementem, protože prostě to nahňá cený všechno v jednom malinkým objemu. A zřejmě kvůli tomu museli udělat ty preskripční skla. Jo? I když já bych asi byl radši, teda mezi náma, že mít tam ten dioptrický adaptér. Jo? Protože pro spoustu lidí tohle bude, ty vkládané čočky, pro spoustu lidí jako velký problém. Jo? Zvlášť, když máš nějakou nestandardní zrakovou vadu, že máš třeba na každém oku trošku jinou dioptrii. Tak proto neseženeš ty sklíčka a budeš nahranej. A co třeba jako čočky na oči, jako čočky normální, jako co se krává? Otázka je, co to udělá s tím infračerveným světlem, jestli budou schopný skrz ty čočky vidět jako ty kamery na snímání zornic, jo? A protože to Apple ovládání hodně postavený na snímání očí, tak to může jako úplně failnout, jo? Protože tady jako je snímání očí, ale když nechceš, tak ho nemusíš používat, dokonce ho můžeš vypnout kvůli bezpečnosti, že nechceš, aby to rozpoznávalo tvý zornice. Ale tak, jak oni mají navržený user interface, tak je to jako to snímání očí esenciální záležitost. A potom můžeš narazit na to, že prostě to nepůjde. Jo? Že ti to skrz kontaktní čočky jako neprojde a brýle tam jako nedostaneš. A pokud budeš potřebovat třeba, že máš nějaký cylindry nebo jo, nějakou specifickou oční vadu, tak budeš nahranej. To je třeba problém, proč jako my vlastně v práci jsme měli velký problém s prvním Magic Leapem, že ten má taky tyhle ty preskripce a kluci, kteří mají hodně dioptrií, tak to nebyli schopni používat. Protože nebyly preskripce na jejich dioptrie. Jo? Protože tohleto spoustu profesionálních use caseů vyřazuje ze hry. Zatím jako ty lidi, co mohli jako zkusit na hlavě, tak říkají, že je to těžký ty brýle. 500 gramů, a to podle mě ty brýle budou vážit na obličeji, tak ti to prostě namáhá ty krční svaly. Jo? A to je jako nepříjemný. Ono to bude prostě za půl roku smrdět, protože ty se v tom jako potíš v tom VR-ku, všichni se v tom potějí. Ať udělají cokoliv, tak to bude vždycky horší. Takže by se dalo říct, že prostě ty eplácký brýle nejsou ergonomický, jako Microsoft jako že konečně stoupí do porna. Tak je to sračka, Microsoft je lepší, nebo jako...